Takže jsem byl donucen měnit si brzdový destičky. Ono by to možná chtěli kotouče, protože jsou taky dojebaný. Destičky totiž tam nejsou, jsou tam jenom ty plechy. Je to strašný kravál, když brzdím. A jdu to teda vyměnit. Mám tady všechno připravené. Musím se na to podívat. A tenkrát ver, tenkrát destičky, nějaký vercajk, auto, ano. No a tady se to bude zaznamenávat, jak to pofrčí. A no, ještě jsem to nedělal nikdy, no tak uvidíme, jdeme na to. Spěchala na přídavek a rozčísla se čelo o balkon. Nad Chajvanu je prostě všechno strašně malý. Z hlavy mi crčela krev, ale euforie byla taková, že tomu nikdo nevěnoval pozornost. A tak jsem se odpotácela na pokoj. Být v holčičí partě a rozrazit si hlavu při koncertě okamžitě vyfasu a má hodnickou směsku. Budu ležet pokrytá snězení ze zvlhčených ubrousků, trochu lehčí ošminky, které si kamarádky mezi sobou ještě stihnou rozdělit. A jedem nahoru. Prostě starostlivé a hlavně akční. Muž jakmile nemá co lovit, moc se nepřetrhne. Nakonec jsem se z toho pomocí minibaru vykřesala. Vracím se domů za svým přítelem. Ahoj, málem si o mě přišel, ale nakonec to všechno dobře dopadlo. Moment, zakutával se mi kondík. Fumí přítel s hlavou v repovedně. Máš radost? Ptám se. No ani ne právě, jak vidíš. Odpoví jeho vystrčené nohy. Se zasplou ránou na temeni a čerstvou v srdci se rozjedu za kamarádkou. Na noc se k ní zašiju, probereme to a ráno mu budu vzácnější. Tak co, jaký bylo přivítání, ptá se Aně. Žádný. Hledá kondík. Kondík? To je nějaký nový podnik? Ne, je to nic, co se tutálí. Kondom. Říkám, že se to tutálí. Může být přece v kulatý krabičce. Ale my to nepoužíváme, vysvětluju. No právě. Tak se na to jdem podívat. Nebo podezírává. Ale ani bych se mu nedivila. Z hlavy ti koukají nitě. Máš na sobě dvě nový věci. No, což se nenosí. Nějaký práh, to je asi železnej. Koušíš zuby nechty. Disk je teda trošku v prdeli a destičky. Uvidíme, no. Tak jak pak se to asi vyndává? Já se na to mrknout. Koukal jsem se teda na video nějaký, nic jsem nenašel na Crossland. Op, a tak uvidíme. Jo, včera. Znovu za pět let starý výrok, že Kalousek rozkrádal rezort obrany, když na něm působil jako náměstek. Rozhodnutí vysvětluje soudkyně Martina Vršanská. Babiš sledoval své osobní cíle. Super. Tak hlou se to nedostanu. To je paráda. Už to začíná, ty vole. No tak, protože máme i tohle. 15, tak uvidíme. Švédskými poslanci ve čtvrtek pak přivítal první zahraniční hosty, včetně severských královských rodin nebo finského prezidenta, které pozval na soukromé představení v Královské opeře a večeři na zámku Drottningholm. 16. Gustav nastoupil na trůn jako 27-letý mladík po smrti svého děda Gustava 6. Adolfa. Otec nynějšího monarchy zemřel při pádu letadla v době, kdy byl Karel ještě kojenec. Ve funkci švédský král prosadil například změnu dědického práva, aby po něm na trůn mohla nastoupit jeho nejstarší dcera Viktoria. Jakub Lucký, Radio Signál. To si dělají prděl, ne? Ty žoči. Tomu říkám vlak. Pohodlý jak na trůn. Klima jede, internet jede, to se nám to pojede. Kurva, ty vole, to je Torx, to prdele, hovno, ty vole. To není možný, ty vole, ty tě do prdele. Největších úspěchů dokázal napsat hudbu. Tak Torx, no, ty vole, ještě žal všechno, vole. Tak Torx, nech jsem to propojil nějak. Redukce na redukci, vole. Odehnul brzdovou trubičku, že ta tam samozřejmě překážila. První hudbu k celovečernímu filmu, tam jsou zdroje celkem jednotné. A je to film Pán nad hrncem. A je to film, který, myslím, z žádného hlediska, včetně hudby, nestojí za zhlédnutí. Zajímavý film,
Ještě před tím jeho fenomenálním úspěchem, tak je film z roku 1957, jmenuje se Tam na konečné. Je to film režisérů Kadára a Klose a je to takové neorealistické podobenství. A nejslavnější, respektive film, kterým se proslavil Liška i jako skladatel, a kterým vlastně začíná jeho velká éra, kdy opravdu začal dojíždět do Prahy někdy i dvakrát týdně. Hudbu psal mimochodem i ve vlaku. Doufám, že povoluju ten správný. Tak je vynález zkázy Karla Zemana, který tedy vznikl na motivy knih Jula Verna, je z roku 1958. Ta hudba je velice pozoruhodná tím, že má vlastně takový industriální ráz, a to ještě před vznikem této kategorie. A je to opravdu směs hudebních koláží, ale také různé ruchové a experimentální zvukové stopy. Ty vole, to bylo zalepené ještě. Čím já to pak zalepím? Tak ještě jeden. Tak. Která tím zkreslovala zvuk a ten získával velice opakovatelnou barvu. Ale zmíníme-li jenom, bych tak řekl, opravdu tu špičku, tak právě s tím... No, samozřejmě, tak... Tam nejde, tam zase potřebuji další nástavec, vole. Mám já ho vůbec, prdele někde. Ty vole, já mám všechno, mám tam její kloub. Tak teď co snad už bude. Všechny filmy, které jsi zmínil, to bez pochušení... To nabije držku, ty už to vidím. A je to otázka, kterou Liškovi také položil. Posloucháte portréty. Kurva. Malých i velkých osobností. Vole, já to tady chod vědnu, to tam je zase vidět, ty vole. Neruční brzda do piči, vole. Plus.rozhlas.cz v aplikaci Rozhlas a dalších podcastů. Kurva, to tam nedrží, vole. Já se na to vyseru, ty vole. Ty vole, to je nepřístupný, vole. To dělal idiot. Já si potřebuji nějaký špalek, nebo to na mě spadne, ty vole, já jsem placatej. Ty vole, já snad budu muset sundat tu ruční brzdu tady, ty vole, to není možný, vole, kurva. Tohle to je nářadí tři prdele, vole, a stejně na hovnu. Co to je za čuráky francouzský, vole? Jestli tohle nezabere, jak jsem v prdeli, vole. Já už nevím, ty vole. No, kurva, pojď vole, ne, ty vole, snad jo, ty vole, ono se to pohlo, no ty krávo, ty vole, co je, kurva, snad se to nějak, ty vole, už to slábne, ty vole. Je to venku, proč to neupadlo? Ty vole, čím to drží ještě do prdele? Co je, vole? To si asi budu se vzít na to krumpáč, ne, vole? Kurva. Ty vole, já se budu se tu brzdu vak sundat, ty vole. To nějaký dojebaný, vole, na tom. Kurva, ty vole, já jsem... Tak. Tak co nejde silou, jak se říká, tak by mělo jít větší, vole, tak. Vole. No, ty vole. Jak se to hýbe, ale. Povolená, ty vole, tak... Kurva, na čem to visí, ty vole? To
tohle je volný, tohle je volný, asi málo páči, vole, jestli praskne kotouč, tak jsem v piči, jinej nemám. Uf, ty vole. Ty vole. Ty vole. Co to je, ty vole? A tady ta hadička, vole, to snad přežije, vole. Pre jednoduché, ty vole. Hovno, vole. Hovno jednoduchý, vole. Možná v servisu. Vole, to drží jak. Já něco rozbiju, ale to v píči. Tak mi by se měl nějak rozhledat, proč jsou tak přitažený k sobě, ty vole. Audu píči leze, hele. Ale nějak málo, ale to na něčem. Ty vole, já jdu snad pro kladivo, ty vole. A já něco dojebu, ty vole. Co to namazat? Je to na brzdy, je, vole. Je, mě bolí záda, vole, já se to. Jo, kousek po kousku, vole, už vidět, to tam nedám, ty vole, zpátky. Au, ty vole, už jen, vole, asi jsem se na to měl vysrat, ale to do servisu. Vemu to kladivo do pičí, vole. Já ho vemu, já se na to vyseru. Tak vole, doufám, že nic neskurvím. No. To šlo líp, to ne, vole. To nejde, vole. Zkusím to vemu takhle přes tohle, ty vole. Zapáčit přes to. No a ty vole. To nabije trošku. Ty vole. Že by. Ty vole. Přátelé. Je to ty vole. Tak se na to podíváme zblízka. No, kotouč je trošku dojebanej, ale teď nemám novej, vole. Tak ho nevyměním. Srestičky. Ty vole, to se hýbe. Jo, tak co? Ta je pěkně dojetá, jak by to mělo vypadat, vole. Šetřit životní prostředí, vole. Co tady má? Ty vole, ale no, jdu makat na tom. No, takže. Nebo si budu dělat nic. Vestičky vypadají tohle dost jinak. Ale půdorysně to odpovídá. Tohle. Jo. Tady k tomu nový šrouby, vole. Na 13, vole. To není Torx. Kotí, vole. Tak co? Ty vole, ty jsou dvakrát tlustší. No, jsem zvědavý, jak to tam dostanu zpátky. Pičo. No, tak snad jsou to voně, tak co to je, čo? To nejde ven, vole, tam to šlo ven, vole. Tady ještě kousek je, to je dobrý.
tlačítko potřebuju zmáčknout? Já nepotřebuju, ty vole. Nepotřebuju. Tak když tam dám novou. Vole, jak se tam nevyjde už ani hovno. Ty vole. Je, ty vole, já dneska nepojedu domů, ty vole. Jsem ten píst, vole, nešel bys tlačit do prdele někam? Asi by měl? A tohle jít sem, vole. Ty vole, není on zadřený nějaký? Že to je takhle dojebaný? A že on bude zadřený, vole? Vole. To je nějaký stahovák, hever nebo něco, to tam učím to namáčknu, ty vole. Jo. Au. To nebude jednoduchý. Tak to se dalo čekat, no, zadřený válec, vole. S tím se nehne tam ani zpátky, proto se to ošoupalo, no, ostatní jsou dobrý destičky. Tady to zarezlo, nevracelo se to zpátky, vole, jak se to zadřelo. Ubrousilo. Kurva, zkusím to rozhejbat, vyndat. Ty vole, nemůžou tam dát desítku, ty vole, dvanáctku, ne, oni tam dají jedenáctku, ty vole, já se za chvilku přitáhnu, ty vole, celou dílnu. Do prdele, vole. Kokoti. Tak jedenáctka, vole. Jedenáctka. Jedenáctka dobrá. No jasný, vole, že to nejde. Já se urazím klouby někde tady. Ty vole. Dobrý. Čude pohčí je brzdovka, už to vidím, vole. Pojedu domů autobusem. Už to chčí je, vole. Už to chčí je, ty vole. Doufám, že ne moc. Ta svině už točí jenom na tý prstě, vole. Na ručce, vole. Je takhle, ty vole. Je, ty vole. Ah. Špejlí. Nebo to nechám vytat do městičky a pak to naliju zpátky, vole. Jaký šlo. Jsem udělal prořez. Prořez jabloně. Vypadá to dobře. Paráda. Ještě jsem si uříz utrh jabko. To je tak kovo.
Nevím, vole. Ty vole. Je to venku, vole. Tak a teď do dílny, vole. To jsem zvědavý, jestli to vůbec půjde. No a jdeme. No. Takže dílna, vole. Povolil jsem takovýhle bazmek, ještě jeden. Ten třmen, nebo já nevím, ale kterým to jezdí. Ten druhý šroub nejde povolit, pochopitelně. Bych chtěl moc, no a teď se snažím tady tím vehementem to zatlačit. A vždycky to trošku jde. Pohybu s tím. Můžeme svěráku. Tak to povedlo zamáčknout. Pomocí týhle sivině. Ale jak to bude chodit, to nevím. Když jsem uvolnil ten třmen, to musím dát zpátky. Samozřejmě ta druhá matka se neuvolnila, ale jedna stačila. Tak snad narvu to tam a uvidíme, co je tohle. Dobrý. Jo, došly mi baterky v kameře, jak to točím na telefon. Dobrý, jsem tam ty svině narval, ale je to teda oprus, vole, na těch pérkách. Teď je to jako plíšek idiotský, vole. Tady moc není vidět, tadyhle toho, vole. Tadyhle. Z druhé strany mi ulít, vole, prostě se tam... Tam se mi někam hodilo, kde je ten pitomec, vole. Tady, vole. To tam nebude chybět, vole. Seru na to. To rád zpátky, snad to pojede. Tak to mám zpátky. Jastičky. Pakárna byla našroubovat. Tady zpátky. Tu hladičku brzdovou. Pak lanko, to už šlo dobře. Tak uvidíme, no. Jak to pojede.